Dobrý den opět. Koukám, že chlebíčky v předsálí generují více pozornosti než tady já na pódiu, což je pochopitelné. Ale nechápu, jak by si lidé mohli nechat ujít dalšího řečníka, který bude mluvit o regenerativní pastvě. Konečně, já jsem tady tlačil na všechny ty řečníky, jestli z nich dostanu, že dělají něco jako se zvířatama regenerativního, kromě tady na malé farmě. A hlavně zvířata, pohyb venku. Teď nemyslím v ustájení, nemyslím v budovách. Takže konečně se dostáváme k té části. Dostáváme se k části regenerativní pastvy. A já teď ještě asi chvilku budu mluvit, protože potřebuju, aby nám pár těch lidí přišlo zpátky do sálu. Dáme jim trošku příležitost. Tak vám tady představím i našeho řečníka. Jmenuje se Tadeáš Michalik. A je to takový, pořídil si 67 hektarů pastvin v obci Lidmaň na Pelhřimovsku a má tam skot. Teď vlastně nevím, kolik tam těch krav má, neustále přikupuje hektary a přikupuje krávy a víceméně experimentuje s tím, jakým způsobem zacházet s dobytkem, aby docházelo nikoliv k degradaci půd, což bývá typické, pokud celoročně na jedné ploše držíme dobytek, tak vlastně nedochází k podpoře toho života, o které se tady bavíme. Vlastně i když cyklíme nějakých 4-6 oplůdků, tak většinou taky to nestačí. Takže jsou nějaké principy, nějaká pravidla regenerativní pastvy. Všechno to většinou pochází prapůvodně od Lena Savoryho, ty principy. A naštěstí už u nás jsou lidé, kteří to začínají praktikovat. Já ve velmi malém, tady až Michalik má více hektarů, má krávy, tam to běží ve velkém. A za chvíli se dozvíme o jeho zkušenosti. Mám pocit, že už to zkouší nějaké možná čtvrtou sezónu. Takže má první výsledky. Takže já si už nebudu dále zdržovat a pozvu Tadeáše Michalika. Tak dobrý den. A nevím, proč je vás tak málo, když je to tak zásadní téma. Moje žena se myslela na začátku, že je to totální blbost. A po dvou letech mi řekla, že si už nemyslí, že je to tak totální blbost. Takže něco vám řeknu o tom, co my děláme z hlediska pasení. Něco osobního. Tomu projektu našemu říkáme Refarma. Začínáme teďka čtvrtou sezónu. Jsme na 55 hektarech. Je to koupili jsme vlastně dva lány, byl to les, bývalá topolová plantáž, travní plochy, který byl sklízený na seno, orná půda. Mým takovým cílem v tomhle našem klimatu, prostě ekosystém může vypadat tak, že má všechny svoje patra, má tam stromy, keře, má tam travní porosty, pohybují se tam zvířata, biožravci, dají se do toho dosejvat jednoletý plodiny nějakýma těma bezorebnýma technikama. Jsou tam nějaký vodní mochřadní plochy. To je jakoby struktura toho ekosystému. A ta pastva je způsob, jak interagovat s tím travním ekosystémem nejvíc. A vlastně skrz časování toho spásání se pokoušet právě o lepší výživu těch rostlin a generovat tu půdní hmotu. Ta pastva je pro nás něco úplně základního. Začali jsme ji první rok dělat vlastně úplně všude. Nesmí se to podle nějakých pravidel místních někde, ale my vlastně procházíme kompletně celým tím ekosystémem a nějak využíváme to stádo tak, aby ono si ho přizpůsobilo k tomu, jak ho potřebuje mít. Je to pro mě vlastně, pro mě osobně je to takový proces, jako jak vůbec projít nějakým současnou situací ekosystému. Mě se to prostě osobně hluboce dotýká. Vidím obrovskou degradaci, strašně mě to uráží vlastně a z toho čerpám energii a snažím se najít nějakou dobrou cestu v této situaci, kterou spousta lidí vlastně ani nevidí třeba. Tak tohle
druhou sezónu vlastně z dronu, když jsme prořezávali tu topolovou plantáž podle nějakých vrstevnic, podle nějakého základního plánu, neměli jsme moc přesné vrstevnice, je to dělaný tak jako lehce by oko. A takhle to je. Z terasy je to precizní zemědělství, oni nejdou na tu terasu, je tam ten drát. Tenhle styl pasení nebo interakce s tím ekosystémem má nějakou základní představu. Základní představa je, že existovaly velký stáda býložravců v nějakých ekosystémech, predátoře je drželi pohromadě, bylo to stádo. A oni to tam, že jo, pokadili, počúrali, sežrali a museli jít dál. A tohle se tam dělo pořád dokola. Mluvíme třeba o takovýchhle rozměrech. No. Tohle jsme s tím potom třeba udělali, zase jinde, to jsou lebky bizonů. A tohle my se snažíme imitovat. To znamená, my jsme ten predátor, my držíme to stádo pohromadě tím elektrickým ohradníkem, my řídíme jeho pohyb časem a prostorem a děláme to s ohledem na to, že chceme maximalizovat impact a zároveň minimalizovat čas pobytu na každém tom jednom místě. A kontext celkově je, že chceme to dělat proto, aby ten ekosystém nějakým způsobem regeneroval, aby tam probíhala ta pulzace toho uhlíku, který krmí tu půdu, která zase vyživuje ty rostliny a to stádo v tom vlastně generuje tyhle ty pulzy. A je to pohled na systém, to už tady párkrát zaznělo, nedíváme se na jednotlivý zvířata, neřešíme, kolik prostě bejk vyrost, když jsme mu dali tolik krmiva, díváme se na pohyb stáda, růst biomasy a časování a nejde nám o nějaký přílišný podrobnosti těchto jednotek. Tak, návod. Kdybyste to chtěli dělat, jak to vypadá? Potřebujete pár věcí, kromě peněz například, nebo půdy například, což je docela problém. Tohle dávám stranou. Potřebujete perimetrový ohradník, jeden drát kolem celého pozemku. Pak potřebujete jiný typy plotů, který neustále se přestavují. Každý den bourají se, stavějí se. Potřebujete systém napájení vodou. Kdekoliv, kde jsou ty zvířata, musí tam mít vodu, musí to být jednoduchý, nesmí to zabrat čas. Čtyřkolku nebo jiný způsob dopravy po pozemku. Orientační plán sezóny, kudy půjdou, co budou dělat, jak dlouho tam budou a to se naprosto změní v té sezóně. A potom odhodlání to dělat. Takhle vypadá perimetrový plot vedle silnice. Pro nás funguje to jeden roxor drát a nepotřebujeme se bránit blkům, klokanům, podobným věcem. Zvířata to zabrzdí, strny to podlezou nebo přeskočí. Nikdo nám to neničí, funguje pro nás dobře. Pak jsou ty jednodenní ohrádky, ty mají trochu jiné vlastnosti, jsou různý systémy, tady je třeba Kivitek nebo Technograzing, se to jmenuje, to z Austrálie, z Nového Zélandu. To znamená, vy přijedete, postavíte 100 metrů plotu, 100 metrů plotu, zbouráte 100 metrů plotu a potřebujete to mít jako rychlý a nestrávit tím celý den. Je to otázka nějakých prostě desítek minut maximálně. Systém napájení vodou. Trubky. My máme na těch 55 hektarech 4 km trubek. Trubky po 100 metrech, rychlospojka a z ní nějaká menší hadice, která neustále dopouští ty nádrže. Takhle to pěkně stříká, když je tam tlak. Chvilku pauzu. Tak. Takhle vypadá ta rychlospojka, jenom se tam nacvakne hadice, zase se vycvakne. Takže jednoduchý čtyřkolka, má různý použití. Plán sezóny vypadá podle holistic managementu třeba takhle. Máte tam rozfázovaný vlastně prostě ohrádky, čas, který tam stráví, jak se
kudy to stádo půjde. Dělá se to tuškou, aby se to mohlo smazat. Je to prostě orientační představa. K tomuhle jsem za 3 roky nedospěl, že bych si to tak hezky zorganizoval. U mě to vypadá takhle, tohle si píšu do draftu mailu na mobilu, píšu si data prostě, zase z mapy CZ si vykopíruju GPS souřadnici, prostě tyčky, uložím si to a pak si to můžu zrekonstruovat, jak se pohybovali, kolik tam byli, jak dlouho a tedy. A zvířat mám furt stejně, nebo to vím. Tak a teďka. Mám stádo, mám ohradníky a mám 2 základní páky na to, co v tom ekosystému, jak s ním jakoby interaguju. Jedno je impact toho stáda, to znamená, stádo má nějaký objem, jsou na nějaký ploše, nějaký čas. A na čím menší ploše, čím menší čas, čím větší stádo, tím větší je ten impact. Takže já tam chci přijít, takhle je to bomba a hned jdou pryč. Takže když se někde vystřídají třeba 4x za rok, jsou tam den, jsou tam v tom roku 4 dny. Když mám menší to časování po menších oknech, tak třeba tam můžou být za ten rok jenom několik hodin. Ten impact je vlastně hrozně velký. Třeba nám vychází zhruba těch 100 000 kilo na hektar na den. To znamená, že my máme třeba 2,5 tisíce metrů na den, takže každý den jsou na nových 2,5 tisíce metrech a je to nějakých 30 tun zvířat třeba. Je tam ta regenerace porostu jako druhý aspekt. To znamená, když mám měsíc, rozdělím se ho na 4 části, všude jsou týden ty zvířata, pak jdou znova, tak ta regenerace byla 3 týdny. Když ho rozdělím na 30 dílů, na každém dílku jsou 1 den, tak ta doba regenerace není 3 týdny, ale třeba 29 dní. Takže o hodně delší, jenom jiným časováním. Obrázky vlevo spaseno, tak jak jsme to zrovna potřebovali, vpravo spaseno pár hodin. Jiný porost, o kousek dál, v kousek jiným čase, spaseno, nespaseno. Jiný porost, napravo spaseno, vlevo spaseno. Takže, co chceme dělat tímhletím způsobem? Navyšovat impact, to znamená malý ohrady, hodně zvířat, hodně krátce. Takový krátký intenzivní puls a nechat to být co nejdýl. Ale ne tak dlouho, aby ten ekosystém travní byl v takové fázi, že už se tam vlastně nic neděje. Takže to jenom stojí a čeká to, než přijde to stádo. Takže snažíme se synchronizovat tyhle ty aspekty. Co se děje v různých případech. Máte malý impact, to je typický, prostě málo zvířat na moc velký ploše. Plácá se to vlastně v takové fázi, kde se ještě neskouší tenhle ten proces. Impact je moc velký. Může být velký jenom tehdy, když jsou tam moc dlouho. To znamená, je to rozvoraný, je to topí se tam v bahně. To je samozřejmě indikátor, kde už dávno měl být pryč, protože tohle nejsou schopni udělat za několik hodin. Doba regenerace je krátká, to znamená, že spásám něco, co má velký potenciál ještě růstu. A nebo je moc dlouhá. Už dávno to ten potenciál toho růstu nemá, protože je to vyrostlý. Tak zase se pohybujeme v těchto limitech. Typický problémy. Je málo zvířat, není jak vygenerovat ten impact. Musel bych se třeba omezit hodně tu plochu, na který operuju, zbytek nechat na jiný použití nebo pro mimosezónní spásání. Příliš velký ohrady, příliš dlouhý pobyt na jednom místě. To je takový typická situace, jak to většina lidí dělá. Je to prostě velký, jsou ve velký ohradě, můžu tam být dlouho, je s tím jakoby málo práce. Nedořešený zásobování vodou, to je prostě pro nás úplně klíčový třeba aspekt. Potřebujete prostě z toho hejcí přijít, zacvaknout, vyřešeno. Přijít, odcvaknout, vyřešeno. Žádný cisterny nebo
uličky k vodě a tak. Když nemáte plán, nemáte se podle čeho řídit. A nebo když máte zase moc rigidní plán, víte, co se bude dělat celou sezonu a chcete to dodržet, tak to je nesmysl, protože nevíte potom vůbec, co se děje. No. Nejste ochotný přesouvat zvířata minimálně každý den, nemůžete to dělat. Jedno z míst u nás užíváme zvířata různýma způsobama. To jsme zjistili. Když uteče stádo, stojí to hodně času. Když je mimo ohradu, tu denní, je to hodně času. Když je víc stád, je to hodně času. Já tam třeba chci trávit čas tím, že se rozhlížím a vnímám, ale nutně nepotřebuju 3 hodiny nahánět stádo. A práce. Pro jednoho člověka, když jste opravdu dobře zorganizovaný, 1 až 2 hodiny se dá zvládnout a musíte mít tu infrastrukturu tip-top, pak je to možný. Když to neodpovídá ta infrastruktura, generujete si spousty práce navíc. Tak trvá to, než samozřejmě člověk tu infrastrukturu nějak vyrobí, takže musíte tomu dát čas a nebude to 1 až 2 hodiny na začátku, než se to člověk naučí. My celou dobu to stádo rozšiřujeme, navyšujeme počet zvířat, protože prostě se pořád potřebujeme dostávat k tomu, že máme adekvátní impact na celém tom prostoru. Ten ekosystém se tomu přizpůsobuje, takže víc těch zvířat podpoří. Pasem zhruba do prosince a to je různý. Je tam jakoby snaha minimalizovat infrastrukturu jako těch strojů, což znamená, že třeba když převážíte tu vodu, to prostě investice navíc. Snažíme se, aby to bylo použitelné vlastně i když všechny stroje kiksnou, můžeme to obsloužit s nějakým časem navíc a funguje to dál. Jak přemýšlím o těch výsledcích tohohle, nebo o parametrech jakoby toho ekosystému. Spíš než jakoby kilogramů třeba masa na kus, tak masa na hektar, to zohledňuje víc ten ekosystém, nebo čistý zisk na hektar, to zase zohledňuje hodně ty vstupy. A nebo je tam pak hledisko toho ekosystému, jak se navyšují ty jeho funkce nebo regenerují z nějakého počátečního stavu, kdy tam není operovaný tímhle způsobem, tak ten ekosystém nějak podpoří větší stádo, to znamená tam víc zvířat, lepší zádrž vody, prodloužení sezóny, biodiverzita určitě souvisí se zdravím a kvalitou toho produktu. Plus benefit, tady klimatický aspekt. No, a teďka taková obecnější souvislost. Regenerativní zemědělství, je to nějaký, řekněme, může to být soubor nějakých postupů. Co dělat v tom ekosystému, jakýma technikama, jak to přispívá ke stabilnějšímu klimatu, potenciálně ve velkým. Ale nad tím je jakoby sada nějaký otázek, jako co je kvalita života, prostě na kterou my aspirujeme. Jaký jsou ty ekosystémové procesy, jaký jsou ty infrastruktury, finance, sociální organizace, které vlastně to realizují, tu kvalitu života. A to je jakoby obecnější a někdo to tady jinýma slovama říkal přede mnou, to je jakoby ta klíčová otázka. No. Jak má vypadat ten ekosystém a náš život v něm. A od toho se potom odvíjí, jestli ho chceme regenerovat teda a pak jakýma postupama, což už je takový detail v podstatě. Proklikám, bude k dispozici online. Moje nějaký oblíbená znalostní báze a nějaký klíčový slova, rizodepozice, jde o to,
posílat ty cukry dolů do půdy, nejde o to tam rozházet ty, to hnojivo nebo ten hnůj. Tím se ta půda nebuduje primárně. Lidi, organizace. Taky od nás. Takže. Děkuji. Tak tady já šíti. Díky Tadeáši za příklady regenerativní pastvy, že jsi jeden, mám pocit, z prvních lidí, který se tady o to pokouší v České republice. Vím, že nejsi jediný. Já tady rovnou naskočím na otázky. Tady je otázka na adekvátní impact. Co jsi tím myslel, co to znamená? Že to zní jako, kdyby jsi měl nějaký přesně daný cíl ve formě impactu. Co tím myslíš? Mě pomáhá, když jsem třeba sdílel s lidma, kolik mě to vychází, ten impact, a lidi, kteří dělají něco podobného, tak se mnou sdílejí, kolik jim to vychází, že jsme jakoby na nějaký podobný lodi, protože v jiných přístupech ti to vyjde úplně jinak. Takže cíl je kontextuální samozřejmě podle situace, podle toho, co se děje v tom ekosystému, co chceš dosáhnout, a tím, že tenhle přístup tě nutí tam každý den být, každý den to vidět, je to prostě velká synchronizace, tak potom můžeš cílit na specifické impakty, které můžou být různý, můžeš chtít různý impakty v různých podmínkách. Tak pojďme být ještě tak trošku konkrétní, protože samozřejmě přestálí možná na stole jste viděli jedna tady z těch zmíněných knih, Holistic Management od Elena Savoryho, bohužel zatím je to v angličtině, myslím, že se pracuje na nějakých překladech. Ale tak tam jako velmi dopodrobná, až extrémně podrobně najdete vyloženě manuály. A sám Alan Savory zmiňuje přesně, že tam spousta věcí na vybalancování, že můžu mít různý cíle, co v danou chvíli sleduju. Mohl bys nám mluvit příklady těch cílů a jak s nima pracuješ v tvým konkrétním případě? Konkrétní příklady. Orná půda, je tam... Roste tam Vojtěžka. My to potřebujeme transformovat nějakým svým směrem. Děláme nějaký dosev a teď tu Vojtěžku potřebujeme třeba jakoby vlastně umenšit. Takže máme krátký cykly, třeba 4 týdny. Každý 4 týdny se tam vrací. Dostanou se tam třeba 6x za tu sezónu. Protože to je to zrovna, co my tam potřebujeme udělat. Máme nějaký plochy, kde potřebujeme, aby ten impact byl opravdu velký, zase z nějakých jako jiných důvodů. Máme plochy, kde třeba zase byla to orná půda, je třeba sucho, vlastně nechceme, aby tam ty zvířata šly. To jsou taky konkrétní prostě důvody, proč něco přeskočit, prodloužit nějaký intervaly nebo je zkrátit. Jak tady v podstatě třeba s tou Vojtěžkou, co jsi zmínil, tak na to navázal, že to je docela dobrý příklad, že když budete chtít biodiverzitu, tak budete prodlužovat ty okna, kdy tam ty zvířata vrátíte, zatímco když budete chtít například potlačit nějaký porost, vyčisťovat, tak je tam dáte dřív a vystavíte ten porost stresu. Takže člověk může mít vlastně, nebo se chce konkrétně vyhnout nějakému srnám a tak dále, protože zrovna pokládají mladé, takže tam můžou být různé cíle, co ten člověk sleduje a vlastně podle toho se vytváří ten plán, pokud jsem to pochopil. Přesně tak. Je to opravdu k té komplexitě se meze nekladou. A ještě toho, co lze dělat. Ještě zeptám, jak jsi došel k tomu 2500 m² na to tvoje stádo? Jak jsi k tomu došel? Tak to je nějaký postupný proces, kdy jsem to dal zase jenom jako příklad, jak nám to vychází, abyste si představili vlastně konkrétní rozměry. Třeba na těch 50 kusů, 2500 m, nevím, jestli to dokážete představit, ale je to relativně malej kousek, kde vlastně můžou jeden den být. To je to tak, jak nám to průměrně vychází. Takže je to spíš ilustrativní. Já zároveň vnímám i na té své praxi, že vlastně člověk, když má menší stádo, tak se mu to nechce přehazovat častěji než jednou za den. Takže jsou někteří, jako kteří mají velká stáda, že už opravdu na to mají pracovní sílu, tak jsou zmínky, že to přehazují po 2 hodinách, třeba ten skot. A opravdu jsou schopní mít jako extrémní rychlost, tvrději, pak té sekvestrace, což jako na to chci navázat s další otázkou, je
A jde tady teda o uhlík nebo o maso? O všechno. Možná ta otázka teda zní, bude z toho nějaký maso, nebo je to jenom hraní s uhlíkem? Jako moje primární motivace je živit se z ekosystému, který zároveň regeneruje. Takže mým cílem samozřejmě je ty zvířata jíst a poskytovat dalším lidem tu možnost. A jako v nějaké mý základní motivaci je to klima vlastně sekundární, protože kvalita toho ekosystému vlastně je pro mě jako tu primární, co vidím, s čím jsem v každý den v kontaktu, a klima je prostě něco, co to hodně omezí do budoucna, i tu regenerativitu. A je to velký problém, ale jediný, jak s touhle úrovní lze něco dělat v téhle podobě, nebo z téhle úrovně, je ta ekosystémová regenerativita, která ve všech klimatických scénářích se s ní počítá jako s docela velkým hráčem, takže by se obecenstvo mělo opravdu schopit. Tak já bych vyzval do sálu, jestli máme mikrofon připravený a jestli tady jsou nějaké ruce. Tamhle vidím pán v zelené. Ještě ruce nahoru, ať vidí tady slečna. Tadáši, výborně, blahopřeju, bezvadný. Já mám strašně moc otázek, ale zkusím jenom vybrat jednu, která je tak jako rozdělená na dvě. První je, jestli řešíte preventivně odčervování, a druhá je, jak je to s depozitem kravinců a potom měsíčním nebo méně než měsíčním cyklu, jak to vypadá, protože jednak se těm pokaleným místem vyhejbá a jednak někdy bývá to, že tam je vysoká depozice živin, který potom můžou ovlivnit ten travní porost, složení a tedy. Takže... Jo. Tak je taková jako v těch opravdu funkčních systémech, že jo, s tím vlastně čím je ten systém funkčnější, tím rychleji se to rozpadne. Takže s ohledem na to, jak my jsme třeba začínali, jak komplexní to je a má to jiný, že jo, životní souvislosti, tak tuhle otázku jsem třeba neřešil. Jo, dívám se na to, je to samozřejmě jeden z indikátorů, je to pro mě spíš indikátor té živosti, ale vlastně neudělal bych... podle sebe, jak bych to dělal, tak bych neudělal to, že kvůli tomu, že tam ještě něco zbývá, bych tam ty zvířata nepouštěl. A ten měsíc se mi zdá jako dostatečný odstup. No. A druhá otázka na to odčervování, jako já bych rád měl opravdu jakoby monitoring těch výkalů, abych věděl, jestli je to reálně potřeba nebo ne, a mohl si vůbec položit tuhle otázku, ale zatím jsme to nedělali. Takhle. Tak se spojíme. Ano. Rád se spojím s kýmkoliv, kdo mi pomůže s monitoringem, a rád dám ekosystém k dispozici výzkumným účelům. Tak tady máme, když tak, ještě jednu otázku. Zase začínáme trošku přetýkat časem. Tak... Velká zajímavost ohledně tohohle toho byla v Austrálii, kde když začali odčervovat dobytek na obrovských plochách a velkých stádech, tak se úplně zastavil rozklad v podstatě toho trusu. Ano. A asi, jestli jste to zaznamenali, už je to další dobu, co se to publikovalo, museli s tím přestat, protože normálně z Austrálie byla tak zaneřáděná země, že to prostě nešlo dále funkčně využívat ty pastvě a tak dále. Prostě hrozný bordel z toho byl. Takže se od toho odčervování, nebo aspoň těch hodně agresivních některých přípravků, se muselo ustoupit. Ano. To se tady dostáváme k tomu tématu, opět jsme zpátky u toho života a u toho mikrobiomu, že přesně jakmile začneme ten mikrobiom zabíjet kdekoliv, buď, nebo ty živé organismy, ať už jsou jakkoliv velké, tak v podstatě to má impakty na to, že ty zvířata fungují jako roznašeč nějakých těchto živých organismů, ať už jsou ve svém trusu, v moči, ve slinách, jako inokulant, takže v podstatě něco podobného, jako když se inokuluje kompostem, tak se stejně dá inokulovat, očkovat právě tím pohybem těch zvířat. A jakmile do toho začneme zasahovat a začneme tam něco zabíjet z těch živých částí, tak to má dopady na tu půdu. Ještě bych dodal takovou praktickou věc. My používáme, nevím, jestli to tady někdo dělá, ale používáme jako volný dokrmování vlastně sůl s mořskýma řasama. Půl na půl. A jakoby používáme takový baseline prostě na vykrytí nějakých nedostatků té stravy. Nevím, jestli zase nemám žádný
reálný monitoring k dispozici mimo toho, že zvířata jsou v nějakém optimálním stavu. Takže... Tadeáši, já bych tě teďka moc krát poděkoval, koukám na čas a opět doporučím ostatním, ať si Tadeáše chytí někde v předsálí, teďko on po tom posledním bloku. Děkuju mnohokrát. Díky.